Ahoj všichni, já vás vítám u tohoto videa a dnes si spolu po půl roce rozbalíme další Tokyo Treat Box. Tak jdeme na to. Když to teda rozbalím, tak na povrchu opět průvodní leták a dále jsou tam ňamky. První, co tu mám, jsou tyhle ty bramborové chipsy, což je letní verze wasabi příchuť. Wasabi, jo. O bože. Tak to papat nebudeme. Klasický bramburek, ale teda jako opravdu, jako ohňostroj na obale, je to exploze prostě wasabi. Potom tu mám toto, což je mugipon a mělo by to být nějaké cereálie rádoby, mléčné s kávovo-čokoládovou příchutí. Nevím, jestli teda něco vidíte, ale jsou to vlastně takový jako kukuřičky možná. Je to dobrý, není to moc sladký, připomíná mi to jako rejži, jako burizony. Nebo spíš rejži než kukuřice. Je tam cítit ta káva, ale jenom lehce, to spíš takový čokoládo-mléčný. Potom tu máme toto, což je Rusk Snacks, což je nějaká východní tradiční pochutina, sladká s máslovou příchutí. Japonci tohle asi mají rádi. Vypadá to teda takhle. Myslím si, že to bude možná kukuřiční, je takový nafouklý a celý obalený v cukru. No. Jej. Takhle. Není to špatný, ale fakt strašně máslový. A připomíná mi to takový ty máslový jelly bean fazolky a to mě jako nechutnalo, z toho mi bylo špatně. Takže jako já máslo ráda, ale nemám ráda máslový příchutě věcí, takže... Ale jo, je to sladký, řekla bych, že je to kukuřiční. A není to úplně nejhorší, ale jak říkám, já a máslo nejsme kamarád. Potom tu mám toto, což je rýžový cracker se švestkovým džemem. A vypadá to takhle. Fuj. Ježíš, pane bože. Co to je? Fuj. Tohle je švestkový džem, jo. To určitě. To je tak kyselý. Jo, sour plum. Bezva. Bože, chutná tak ocet. Potom tu máme nám už dobře známé čokoby a tyhle jsou z příchutí vodního melounu. Vypadají takhle a hodně to voní jako meloun. Moc dobrý, melounový. Takový ten umělej meloun, no, ale je to dobrý. Jo, není to moc sladký. Ideální pro mě. Dále tu máme tohle, což je Pachi Pachi Panic Popping Candy Grape Flavor. Takže něco hroznový a myslím si, že je to takový ten praskací práš. Já nevím, jestli to vidíte, podle mě ne. Takový jako kulatý bonbóny. Vypadá to jak lipo. A takové jako drť, jak diamantová drť. A to bude podle mě praskací. No, to nemám ráda. A tohle bych řekla, jo, to jako lipo. Mě by jako třeba zajímalo, kolik ty konkrétní věci stojí. To si myslím, že je dobrý tip pro Tokyáč. Kdybyste tam psali jako přibližné ceny, kolik to tak stojí. Takže mě by zajímalo, kolik za takovouhle ptákovinu jsou ochotní v Japonsku dát, jo, protože... Potom tu mám tohle, což by měly být podle pohmatu nějaký melounový gumíci. To úplně teď zavanulo, jak kdybyste si koupili, já nevím, nafukovací kruh, takovej ten plast, jo. Jej. Vypadá to takhle. To je dobrý. Lehká melounová příchuť gumítku, obalený v cukru. Takový ty klasický. Potom tu máme tohle, což je 7 Stick Milk Chocolate Flavor. A to už taky známe, protože to jsem měla, nevím v kterým boxu, ale byly to takový ty půl na půl, jak tam byla Anna a Elza, jak to byl Frozen téma. Vypadá to tedy takhle, ale to už znáte. To je dobrý. To je obyčejná suša plněná krémem, to je dobrý. To není ani nějak extra sladký. Potom tu mám toto, což je Toro, ale to taky znáte, protože to jsem měla... Myslím si, že v tom druhém Tokyo boxu, možná právě ten srpnovej to byl, taky teď si nejsem jistá. Ale byly banánový a tyhle by měly být s mangovou příchutí. Opět takový ty kostičky. Už víme, že je to měkký, tak bacha. Wow. Tohle není vůbec rozteklý, tam to bylo úplně na kaši.
Spíš mi to chutí připomíná pomeranč. Ale to dobrý, to jako... Pak tu mám tohle, což jsou vlastně Pretz Honey Roast Flavor. Takže zase nějaký ty jejich preclíky. Klasika, tohle už jsme tu taky viděli. To se... Ku podivu, chutná to líp, než to voní. Strašně to smrdí, jako plast, opět to smrdí plastově, jako když si koupíte nafukovací kruh prostě, nebo něco do vody, do bazénu plastového. Ale chutná to fakt dobře, na to, že je to medový, tak je to hodně dobrý. Potom tu máme tohleto, což je Hopechan Gummy Cherry Blossom Flavor, takže s příchutí třešňových květů. A vypadá to jakoby, jako tyhle potvůrky na tom obalu, jo, ale takový mini. To je moc dobrý. Potom tu máme tohle, což je Yibanian Chochai Chocolate Monaka, což si myslím, že je taková ta sušenka plněná nějakým krémem, to už jsme taky měli. A teda nevím, jestli tohle není nějaký Pokémon. Nevím, fakt se v tom vůbec neorientuju. To dá se říct úplně stejný. Tohle je klasická sušenka kornout a vnitř je to plnění takovou jako čokoládou. Tahle je mléčná, tam ta byla, myslím, tmavá. Pak tu máme tohle, což je DIY kit. A já vám tady teda hodím ten klip z toho DIY. A mělo by to být Doroto Tsubipion Grape. A jako předposlední tu mám tu velkou hitovku a novinku, která je teď hodně v Japonsku propagovaná. A je to Fanta s příchutí vodního melonu, ale pozor, je slaná. Cheers! To není tak špatný. Já nevím, teda jako slaný. Nic slanýho necítím. Jako takhle. Chutí bych to přirovnala k nějakému rozpuštěnému šumáku. Takže nic pro mě, to má takovou tu pachu. Ale jako slaný to není, chutná to spíš jak cukerín prostě, nebo nějaký tohle umělý sladidlo. A jako poslední tu mám tyhle ty watermelon, já furt chci říkat watermelonový žvejky. Melonový žvejky. Vypadá to takhle, a teda nevím, jestli to vidíte, ale jsou tam takové jako černé tečky. Jako bez chuti. Ani vodní melon, ani nic jiného. Jo, teď to začíná trošku jako ten vodní melon, ale to docela bez chuti. Tak jo, krabice je prázdná, úspěšně jsme spolu zdolali a ochutnali srpnový tropický Tokyo Treat Box. Jak bych to zhodnotila? Takhle, já si myslím, že pokud jste to nikdy nikdo neskusil a rádi zkoušíte takovýhle novinky, tak je to určitě věc dobrá, ale pokud si to objednáváte už díl, jako já jsem těch boxů už měla docela dost, tak se ty chutě a i ty věci opakujou, má to třeba jenom jinou příchuť a už vás to tak trošičku omrzí, proto já teď jakoby hledám jako ty nový boxy, nový příchutě, nový firmy, nový značky, protože tohle jsem trošku předtokiáčovaná. Tak jo, já doufám, že se vám tohleto video líbilo, že zase jste viděli nějaký nový japonský blázniviny, co oni mají nebo nemají. No a že se tím třeba inspirujete a tokiáci objednáte. Pokud jste se ho už objednali, tak mi když tak do infoboxu napište, co vy na to, jestli se vám líbil, chutnalo vám to, nebo jestli vám to přišlo jako vyhozený peníze, nebo kdybyste pro mě měli na doporučení nějaký nový boxík, protože já teď hledám, mám co kde, jak bych koupila, tak mi taky když tak napište nějaký doporučení do komentářů, budu za to jedině ráda. No a my se uvidíme zase u dalšího videa. Mějte se moc krásně a zatím ahoj!